Takže lidi, to takhle nám zamrzl led. Já si myslím, že to je fakt pěkný. Na tom videu to možná nejde tolik vidět, ale tady je dír. Ale tady jsou i třeba takovýhle prostě zamrzlý nějaký ty. Takhle to vypadá nějak. Tady je díra, tady prostě jsou takhle nějaký znaky, kolečka. Tady jsou úplně zamrzlý takhle části, vidíte to? Přesně úplně tady. Vám to ukážu prstem, jo. Tady, vidíte to? Tady to je, takhle zamrzlý části úplně. Na prsty to je fakt příjemný si to takhle přejíždět. A jako je to i fakt hezký. A já jsem do toho kýbla i včera takhle kopl ze vzteku. Prostě takhle jsem do něho prostě ze vzteku kopl. A hele, jak to zamrzlo i prostě ze strany, kámo. Tady to je úplně zamrzlý ze strany, aj. To vidíte, ne? Já vám to přiblížím. Tady je ta část, kde to není zamrzlý a tady je ta část, kde to je zamrzlý. Já myslím, že to jde perfektně vidět. A taky to je příjemný na dotyk. Hodně. Takhle. To je taky hodně příjemný na dotyk. A je to fakt hezký, jako strašně se mi líbí tady ty znaky prostě. Vidíte? Jo. Naštěstí to moje kamera zaostří, no spíš na mobilu a já vám teď tu ukázat nějaký další zamrzlý sud. Tak, tady mám další zamrzlý sud, ale fakt vidíte, že do toho nekopnete, tak to je hladký, krásně hladký, ale když do toho zase, tak to hned praskne. To je aj hlavně u tohohle to hned praskne, protože to je jako aj hlavně křehký, ale za to je hezký. A jako určitě za to musíte dát like. A když mi napíšete do komentářů něco, tak vám na to dám srdíčko. A tady to klidně můžu rozbít, ten led. Jo, vidíte, už jsem to rozbil. Tady se to pokusím odbortit, no. Namočil jsem si bundu, super. Ale to nevadí, protože stejně to roztaje ten led odpoledne. Takže to na ničem nevadí. A